1. července 1943 byl ve východním Prusku horký letní den. Betonové bunkry Hitlerova generálního štábu v bukových lesích u Rastenburku vypadaly pod maskovacími sítěmi a skřovisky vysázenými na střechách záhadně a tajemně. Na cestě k přistávací ploše zvané Folšance učili motory silných automobilů. Hitler si svolal poradu generálů. Maršálové von Manstein a von Kluge přiletěli z fronty zvláštním letadlem. Generálové Hod a Model, tele čtvrté tankové armády a deváté armády, narychlo opustili své štáby u Orla a Bělgorodu. Hitler je přijal v dřevěné čajovně na okraji tábora. uvítali a pronesl projev. Hned v první větě odhalil tajemství této konference. Rozhodl jsem se, že 5. července začne operace Citadela. Zničit výběžek ruské fronty mezi Orlem a Bělgorodem. Hitlerovi plány byly prosté rychlým postupem dvou útočných skupin obklíčit a zničit nepřátelské síly v oblasti Kurska. Nejdůležitější bylo ofenzívu utajit. Součástí opatření, která měla úplně zmást protivníka, bylo i to, že maršál von Manstein, jenž měl ruské frontě zasadit hlavní ránu, i hned po poradě na Wolfšanze odjel do Bukurešti. Okázale vystupoval na veřejnosti, udělil maršálu Antoneskovi vysoké vyznamenání a choval se tak nenuceně, jako by vůbec nebyla válka zatímco novináři, diplomati a agenti tajné služby šířili do světa zprávy o jeho pobytu v Rumunsku, odletěl Manstein tajně na frontu a umístil svůj štáb ve vlaku skrytém v Bukovém lese, přesně v místech, odkud měl útok vyrazit. Hodiny plynuly. Ubývalo i tajemnosti, na které Hitlerovi tolik záleželo. 40 kilometrů na sever od Manštajnova hlavního stanu, mezi Obojaní a Prochorovkou, v malé úžlabině Bukového lesa, čekal jiný generál velitel první sovětské tankové armády generál Katukov. Jeho štáb sídl v chatrčích předělaných na sruby. Na svazích ozářených letním sluncem se páslo stádečko šesti krav. Pastýřka, polohluchá stará venkovanka i krávy patřily k maskovacím opatřením. 2. července přišli Nikita Hruščov a generál Vatutin do Katukovova srubu a zastavili se před velkou nástěnou mapou. A stejně jako ve Volšanze ve východním Prusku, Hned první věta odhalila tajemství jejich návštěvy. Nacisti zautočí na kurský oblouk mezi 3. a 5. červencem, řekl Hruščov a zmrknutím oka dodal. Není to domněnka, víme to určitě. Dnes nám to potvrdili z hlavního stanu. Velké Hitlerovo tajemství operace Citadela přestalo být tajemstvím. Tajný agent sdělil Rusům datum ofenzívy, od níž vůdce očekával naprostý zvrat situace. Střednímu frontu vel generál Rokosovsky. Od 3. července nařídil svým jednotkám nejvyšší stupeň pohotovosti. Sovětský hlavní stan mu stejně jako veliteli Voronežského frontu oznámil datum, kdy Němci zahájí ofenzívu. I to, že hlavní úder povede proti jeho 13. a 70. armádě. Rokosovský této zprávy náležitě využil a v jednu hodinu deset minut zahájilo jeho dělostřelectvo hodinovou palbu na německá výchozí postavení. Metr po metru si klestily německé tanky cestu minovými poli a zdolávali osnaté dráty pod smrtící sprchou sovětských minometů. Tento nenadálý útok byl veden s tak soustředěnou a neutuchající silou, že některé sovětské jednotky zakolísaly. Německé tanky a pěchota pronikly až k vesnici Bobrik. Útok se rozvíjel úspěšně i v prostoru 41. tankového sboru generála Harpeho jeho divize vrhly na bitevní pole velký Hitlerův trumf. 90 Ferdinandů, pojmenovaných podle konstruktora Ferdinanda Porsche, což byla supertěžká samochodná děla. Ohromné obrněné příšery vážící 68 tun a vyzbrojené známým dělem 8,80 mm. Jeho hlaveň měřila 6 metrů a 40 centimetrů. Ferdinandi se jako obrnění titánové v pořádku dostali přes nepřátelské linie, ale pěchotu, která je doprovázela, zničili zblízka sovětští střelci, skrčení v dobře zamaskovaných okopech. Obrněné pevnosti postupovaly sami uprostřed nepřátelského území jako útoční berani, které nikdo nenásleduje. Přesto byla ještě 5. července k večeru všeobecná situace útočných sil v prostoru 41. tankového sboru příznivá. Na úsvitu 6. července se módl rozhodoval. Má nasadit tankové zálohy nebo ještě čekat? Rozhodl se pro útok. Doufal, že úplně rozrazí nepřátelskou obranu v místech, kde linie sovětské obrany byla už narušena. Vrhl do boje tři tankové divize. Za normálních okolností by tak mocný náraz musel být rozhodující. Ale v bitvě takovýchto rozměrů obyčejná měřítka neplatí. Sovětská obrana byla rozestavěna do hloubky 10 až 15 kilometrů a byla tam neporušena. Nikdy v žádné válce nebylo ještě použito obraného systému takových rozměrů. Právě v místech, kde Němci útočili, rozrili ruští zákopníci na 25 kilometrech horečnou rychlostí zemi a přeměnili celou oblast v labirint zákopů, minových polí a podzemních krytů. Nebylo jediného křoviska, návrší ani kolchozu, které by nebyly pevnými opěrnými body, a každý z nich byl spojen s ostatními důmyslnou soustavou hlubokých a dobře maskovaných zákopů. Všude byly rozmístěny protitankové baterie, zakopané tanky, dělostřelectvo v okopech, kaťuše, plamenomety a nesčetná kulometná hnízda. Tento obraný systém nebyl obrovský jen svými rozměry. Stejně důležité byly i mocné taktické zálohy, které sovětské vrchní velení dobře rozmístilo. 6. července začal čtyřdenní souboj obrněných vozů, jaký dějiny ještě nespatřily. Ve chvílích nejprůčích srážek bojovalo na každé straně tisíc až tisíc dvěstě tanků a stovky děl. Hrůzy této bitvy dovršily nesčetné letecké svazy a tři děl všech možných kalibrů. Bojovalo se o návrší kolem Olchovatky, jejíž ústředním bodem je kóta 274. Módl si je vytkl jako tajný a rozhodující cíl svého plánu. Zmocnit se kóty 274 znamenalo vsunout klíč do zámku, který uzavíral brány Kurska. Módlovi tygři se zatím vnořili do pralesa proti obrany, do bludiště léček a narazili na dělostřeleckou stěnu. První vlna tygrů postoupila o několik set metrů a byla na místě zničena. I třetí útočnou vlnu ještě ruská obraná palba přibíjela k zemi, ani deváté tankové divizi generála Schellera se nedařilo o nic lépe. Všude zuřila příšerná bitva. Bylo to, jako by obě strany cítili význam, který dějiny později tomuto střetnutí přisknou. Slavná bitva vojenské techniky u El Alameinu, kde Montgomery rozehřměl tisíce děl a která znamenala obrat v africké válce, byla ve srovnání se střetnutím u Kurska jen skromná operace. Když 8. července padl na bitevní pole večer, byla vesnice Čerkaskoje pilíř první linie sovětské obrany v rukou Němců. Tanková divize Grossdeutschland a 11. tanková divize prorazily sovětskou obranu do hloubky 8 kilometrů. 8 kilometrů a přece neměli Němci nebezpečné pásmo ještě zdaleka za sebou. Sledujme nyní druhý tankový sbor SS generála Hausera na pravém křídle. Druhý den v poledne postoupil Hauserův zbor po strašlivých bojích o 20 kilometrů do hloubky nepřátelského opevněného pásma. Nastalo nebezpečí, že se fronta v těchto místech prolomí jako vrata od stodoly. A těmito vraty se ze všech sil řítil generál Hauser. Děla a kulomety podporovali útok, který měl rozhodnout o osudu tohoto klíčového boje, odkud bylo možné ovládat celý kraj. Sovětské vrchní velení vydalo jeden z kategorických rozkazů, který dobře znají velitelé všech armád a který znamená, že situace se stává kritickou. Podepsal je velitel Voronežského frontu generál Vatutin. Zněl. Němci nesmějí za žádnou cenu prorazit k obojanu. Pečlivě sladěný německý plán, který měl fungovat jako hodinky, nevyšel. Odpor nepřítele zdrželi jejich tankové jednotky a ze vzdáleného stepního frontu přiváděli Sověti urychleně posily, kdo bude rychlejší? Němci nebo Rusové? Jak tomu bylo v dějinách války už nejednou, rozhodlo o osudu celé kampaně několik hodin. U Prochorovky se opakovala osudná minuta odvatrlo. 11. července večer se konečně na bitevním poli jako první objevil sovětský generál Rotmistrov. Nejprve dorazily tři armádní sbory. Rotmistrov, hrdina od Stalingradu, měl 850 tanků, skoro samé T-34 a samohybná děla. Měl samohybná děla ráže 122 a 152 mm. Na úsvitu 12. července 1943 zahájili rotmistrovovi tanky stupňovitě rozestavěné dohloubky palbu na německé tankové pluky, které právě postupovaly průlomem. V těsném prostoru se proti sobě řítily dvě obrovité laviny ocely, zahalené mračny prachu a kouře. Byla to největší otevřená srážka druhé světové války a v dějinách lidstva vůbec. Nad miniaturním oceánem vršků a údolí, který obklopuje prochorovku, se valilo, střílelo, hořelo a vybuchovalo 1200 pancéřových obrů, tanků a samohybných děl zahalených blesky a hromy. Generál Rotmistrov, který velel sovětským tankům, napsal, že za malou chvíli pokryl hustý kouř hořících tanků celý kraj. Na černé zvápenatělé půdě pláli rozbití obrněnci jako pochodně. Bitva byla plna skvělých činů. Například kapitán Skripkin, velitel jednoho sovětského praporu, vypálil první granát a prorazil boční stěnu německého tygra. V témže okamžiku zasáhl jiný tygr Skripkinů v T-34. Jeden granát roztrhl bok tanku, druhý zranil kapitána. Řidič tanku a radista v mžiku vyprostili velitele a uložili ho do prohlubně po vybuchlém granátu. Přímo na ně se řítil další tygr. Řidič Nikolajev se jediným skokem vrhl ke svému zasaženému a kouřícímu tanku. Uvedl i hned motor do chodu a vrhl se proti nepříteli. Jako hořící projektil plnou rychlostí narazila ruská pochodeň do německého obrněnce. Jediný výbuch otřásl zemí. Manstein se přesto pokusil znovu zaútočit. Vydal se do útoku za silného liáku. Hitler však náhle přikázal druhému tankovému sboru, aby se stáhl do zálohy a Manstein už neměl dost sil, aby se udržel na dosažených pozicích. Musel ustoupit až k výchozí linii. Jediným úderem zaútočili sovětské armády na ustupující divizi. Ústup připravil Wehrmacht o mnoho lidí a materiálu. Triumf generála Vatutina byl úplný. V bitvě u Kurska bylo zničeno více německých tanků, než jich měla v roce 1942 v Africe anglická, německá a italská vojska dohromady.